slámová můza. U babičky na vesnici lidé ještě pasou krávy. Vždycky, když tam jedu, chodím s nimi, to mě baví. Krávy bučí, přežvikují, žádnou starost nemají, jenom jedí, vylučují a čerstvý vzduch dýchají. Jednou jsem tak pozoroval tu harmonii a klid. Najednou mi stěžkla víčka, nešla otevřít. Probral jsem se, do tváře mi fouknul vlahý vánek. Hluboký hlas narušil můj nečekaný spánek. Ahoj, já jsem kráva Můza. Chceš si se mnou povídat? Nejdřív jsem se hrozně lekl, pak povídám velmi rád. Na krku jí bimbal zvonec porozumění, tak jsme mohli potrénovat konverzační umění. Povídala o svém rodu. Prý je velmi vznešená, kdyby jenom věděla, že je obyčejná stráčena. Hodně jsme si rozuměli. Náhle vánek zadul zas. Zmaten jsem se probudil. Že bych jen snil celý čas? Můza u mě stále stála, však ten tam byl onen zvonec. Pochopil jsem smutnou pravdu, s povídáním už je konec. Ta kráva je vážně můza a celkem mě dojímá, že když už nemáme slova, mluví ke mně očima.